To se dají koupit, ale ono to nemá cenu. Zase. Co tam jí zase blbne? Nemusíš pomáhat. Tak. Jdeme. No, tak. Doufejme, že nám to dneska bude fungovat. Dobrý večer. Dobrý večer. My musíme samozřejmě omluvit před Jirku, protože Jirka ten má do svých vlastních starostí, jak víte. No on má před porodem jeho kočka, si myslíš, že právě, Pavle. Kočka ještě. Kočka je těhotná, bude rodit. Manželka je těhotná. Kočka, jako, no, takže ti bude veselou, doufujeme. A ještě tam dělají tam nějaký úpravy na baráku, takže Jirka to prostě dneska bohužel nestihl. Ale my to, takže máme dneska zase takový vlastně, dalo by si říct, klasický vysílání z gauče, kde jsme tady teda s Otou a s Kotou a s Kocourem taky, jako který tady pobíhá kolem. No, takže Kocour, no. Kocour nezlobí, Kocour je hodnej. Kocour je hodné, no. A je to zvíře zajímavé, tak nás tady nebude příliš rušit. Od čeho dneska začneme? Začneme od těch, já bych začal od covidu nebo od roušek, protože to jsou věci, které se tady pořád jako diskutují. Ty chodíš pod roušen nebo nechodíš pod roušen teď? Já chodím do krámu, tady chodím samozřejmě s rouškou, jo. Ale jo, dobře, začneme od těch roušek, jenom pro srandu, jako jo. Já si o to myslím svoje, o těch rouškách, ale máme asi na to každý jiný názor. Já jsem celou, když byla ta povinnost nosit ty roušky v tom krámu, tak já jsem je samozřejmě dodržoval hlavně z toho důvodu, protože jsem nechtěl, aby na mě důchodci, aby na mě řvali, aby prostě, ti umlátili francouzskýma holema, jasně, prostě a tak dále. Takže tomu jsem se chtěl samozřejmě vyhnout, takže jsem tu roušku nosil, ale já jsem měl tu jednorázovou roušku, která funguje 2 hodiny, a no. Já jsem jí nosil 14 dní prostě. Takový alibismus trošku, tak samozřejmě. Jasně, jo. No, prostě, no. Ale hlavně, když jsem si tu roušku nandal, tak jsem si ji nandal tak, aby mě tady bokem šel nějaký vzduch, abych... Já si dám pod nos, teda, jo. No, prostě, no, abych jako mohl jako v tom dejchat. Takže je to takový trošku švindl. Teďko jsem dostal samozřejmě už teda těch 5 roušek plus ten jeden. No, je to to samý, no. Já si nejsem jistý, jestli tohle to byl jako chytrý tah. Já si myslím, že bylo by daleko chytřejší, vzhledem k tomu, že ty lidi už to vědí, tak daleko chytřejší by podle mýho bylo říkat, prosím vás, lidi, jako roušky, proč? Kupte si v galanterii šátek, jasně. Takhle si ho zavažte za hlavou, bude se vám pod tím šátkem dobře dýchat, nalekolí. A když nebudou... tak si ho každý večer vyperte a nechte si ho usušit, jo? A mělo by to naprosto stejný účinek, a vy byste nedýchali ten sajrajt, který si do toho dýcháte, takže to by bylo daleko lepší. Takže to rozesílání těch hroušek, jestli je to vyhozených 16 milionů, jinak je to k ničemu. A kdyby ty lidi byli rozumní, nebo ta vláda byla rozumná, udělala akci, prosím vás, kupte si za 20 korun šátek, a noste šátek přes pusu, vyperte si ho, tak to vyjde úplně jako na stejno. Takže to jsem chtěl jenom k těm rouškám. No ale obecně, jak je to vlastně s tím covidem? Protože já jsem přesvědčený, že, jak říkají latiníci, scio nescio, vím, že nic nevím. Hmm. Prostě jako jo, tady pořád nejsou žádný relevantní data. My nevíme, jestli je to přírodní virus, jestli je to laboratorní virus, který někde unikl, který někdo vytvořil, který někomu unikl a tak dále. My o tom viru nemíme vůbec nic. No se o tom spekuluje, Pavle. My jsme se o tom bavili před chviličkou venku u tebe na terase, že vlastně já jsem ti říkal, že tady se vyrojili experti na covid, jo. Jedna skupina těch expertů ten virus bagatelizuje. Jo. A to je stomatolog Miroslav Macek, který si jinak hrozně vážím. To je stomatolog Roman Šmucler, který si hrozně nevážím. To je profesor Žaludník, senátor, který je onkolog, že jo.
to je Lukáš Polert, internista, doktor, to je profesor Pirk, který je kardiochirurg. Tyhle ty lidi všichni tvrdí, že ten virus je de facto chřipečka, že roušky jsou k ničemu, že není třeba se nějak znepokojovat, že ty lidi, co měli umřít, tak stejně umřou. Takový trošku cynický přístup a zároveň hodně bagatelní. Jo? Pak tady jsou takový ty vládní experti, a to je Maďar, a to je Primula. A k tomu se přidružuje ještě doktorka Peková. Prosím tě, já tě zarazím. Já jenom koukám, člověče, mě tady děsí, že mě tady nevyskakují žádný komentáře zase. Přátelé, napište nám, jestli nás vidíte. Já bych poprosil nejenom, ale jestli se dívá Hanka Stušáková nebo jako někdo z mých známých, aby nás zavolali, protože mě tady nevidíme žádný komentáře. Přitom nám tady Zdá se, že to jede, jako jo. Že tady, ano, neukončujeme živé vysílání, takže to běží, ale komentáře nikde nejsou, takže my nemusíme samozřejmě ty komentáře číst, jako to není nezbytně nutný, jo, ale nechápu potřebujeme to, nějaký feedback. Potřebujeme, trošku, jako aby se nám někdo na ten telefon, aby mě někdo zavolal z mých známých a řekl mě, jestli nás vidíte nebo nevidíte, protože opravdu jako netušíme. Samozřejmě my to natáčíme ještě tamhle jako na mobilní telefon, takže bychom to když tak dali dodatečně, to naše vysílání. Ale teď jsme v takové situaci, že teď opravdu, no, já tady komentáře žádný nevidím. Nejsou jako tam. Proč, jako no, prostě. Za 5 minut by tam něco mělo být. No, jako, protože vždycky, ale to je bohužel ten základní bordel, jak tady, my teď vysíláme z toho takzvaně novýho Facebooku a komentáře tam nejsou a možná, že kdybychom vysílali ze starého, ale já už to nechci přepínat, bylo by jako jednodušší, kdybyste nám dali jenom vědět, jestli jako, no, nevím. A nikdo nám nevolá. Člověče, nikdo ani nevolá, to znamená, nikdo nás nevidí, ale já bych očekával, že se nám třeba i někdo sám o sobě ozve, že to nefunguje, no. Nevím, no, bohužel, no, prostě to je teďko ten bordel s tím přepínáním toho Facebooku, o kterým říkali, že nebude fungovat. A je dneska vůbec čtvrtek, Pavle? Jestli je vůbec čtvrtek, jako je, prostě teda, no, komentáře, čekaj, moment, ne, komentáře ne. Komentáře žádný nejsou, teda jako, tak já nevím, no prostě. A nikde tady, moment, já ještě tady Facebook live, tady to máme na tom, ano, a nevím, no. Je to blbý, protože možná vysíláme do zdi a já teďko nevím, komu bych zavolal, jestli, aby nám to někdo ověřil, jak to s tím vysíláním je, no máme. Máme tady jako, ne. Ukončit živé vysílání, to znamená, že musíme vysílat, jo? No, takže je to divný, ale tady ještě vidím, vysíláme živě 6 minut, takže prostě, aha, moment, jestli tady ještě není, probůh teda, ježišmarja. Aha, ty máš nastavený jenom, že to vidíš jenom ty. No, prosím vás, no, tak to, je to je zase prostě, kolik? 10 minut, no. Tak 8. 8 minut, tak vysíla. Já tomu opravdu nerozumím. No, protože to je nový Facebook a ty jsi to měl nastavení soukromí jenom, no, že jako zkušební vysílání, tak, jo, a tak dále. A takže teďko prostě nám teda unikl nám ten začátek. Nicméně vy se můžete vrátit a podívat se pak na ten začátek, jo? To asi nebudeme opakovat, Pavle. Jo, ale jako pokud byste chtěli vidět ten začátek, tak bude uložený na YouTube, jo. Takže teďko snad, jestliže už je to teda jako veřejně, tak teďko vás jenom prosím. Klikni si na to, prosím tě, Pavle, znovu. Kde to vidíš? Tady. No, tam na sebe si klikni. No. Na tuhle tu ikonku, no. A tak a teď. Ne. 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 Takže teďko je to určitě veřejný. Jako. Dobrá. Takže prosím vás, pište nás. Hlavně nám napište nějaký komentář, nebo mě zavolejte na telefon, aby jsme věděli, že teďko už to jako běží. Ach, já se z toho nového Facebooku jako zblázním. No. Zatím ale bohužel tady ty komentáře nemáme, takže nevíme, jestli se něco děje nebo neděje. Nevadí, ale budeme se povídat dál, jasně. Protože já říkám, jako na tom YouTube to bude určitě kompletně. Takže my jsme se bavili teď o účinnosti a neúčinnosti roušek a tak dále. A snad už teda, hlavně
čekáme na nějaký komentář. Hele, jde to, jo, jasně. Aha. Takže výborně, takže říkám, omlouváme se, je to daný tím, že jsme přepínali ze starého Facebooku, ale my jsme tenhle ten problém měli i minule. Jasně. Jo, protože jako Jirkovi se vůbec nedařilo z toho starého Facebooku vysílat. No nic, ale to jsme probrali ty roušky, řekli jsme si, že jsou velice diskutabilní, říkali jsme, že je otázka, jestli by nebylo lepší nosit nějaký šátek přes pusu, který si vyprat a jo. A já jsem tady hovořil teda o těch expertech na ten virus, jo, no, a ty jako, jak teda se vyrojili experti jednak, kteří jsou teda doktoři, ale nejsou z oboru, kteří to bagatelizují, pak tady jsou vládní experti, kteří mají ale zaháčkovaný, že jsou vlastně napojení na farmakofirmy, které dodávají vakcíny, jo, Maďar i Primula, ostatně i doktorka Peková, jo. Není doktorka, ona je jakoby mikrobioložka a bakterioložka. A pak tady máme samozřejmě lidi, jako je parazitolog docent Flegger, takový z toho vyzáží šíleného věci, a ten už všechno jako publikoval a dával interview na téma... Starý Bruna, myslíš? No, dával interview na téma, že ten virus bude růst v září exponenciálně. Jako, jo. Mně se zdá, že je blíž pravdě on, protože včera bylo 2138 tuším případů, nový rekord. Takže bez ohledu, že ta úmrtnost je relativně nízká, ten virus prostě akceleruje, narůstá u nás jo, výrazně více než kdykoliv dřív, stejně tak ale v Německu. Na Slovensku kupodivu stagnuje, nevím proč, je velmi zvláštní. A ve Švédsku taky stagnuje. Taky, jo. Nevím, jako těžko říct, ale u nás narůstá a asi se nedá čekat, že by tam byl nějaký postupný trend, jestliže jsme na počátku exponenciálního růstu, tak se dá čekat, že ten nárůst bude daleko vyšší. A je otázka, jak to zvládne náš zdravotní systém, zejména pokud jde o těžší případy, o lůžka. Samozřejmě taky testování, protože můžeme tvrdit, že ten nárůst částečně se dá přičíst tomu, že se dělá více testů, jo? Ale těch testů se třeba dělá, já nechci tvrdit kolik, řeknu za den 10 000 možná. Ale podstatně je, že my jsme čekali všichni, že přes léto to vychcípá. Což se nepovedlo. Což se vůbec jako nestalo, bohužel. U těch testů, Pavel, jde o to, že v jistý moment prostě ta kapacita testů nebude stačit. To znamená, nebude se dělat asi 100 000 testů za den, to nejde. Jo? Z hlediska ani časových, ani kapacitních, finančních. Takže spousta případů bude neodhalených. Teď jde o to, co s tím udělá očekávatelná chřipková každoroční epidemie. V listopadu, v prosinci. Jestli bude nějaký synergický efekt, jestli ty lidi budou umírat na tu chřipku i v důsledku toho, že v té chřipce ještě budou mít ten covid, jo? Nevím, netuším. Další věc je, že ty lidi, kteří to bagatelizují, že to je chřipečka, tak si neuvědomují jednu věc, že už se ukázalo, že ten virus může zanechat, neříkám, že vždy, ale může zanechat nevratné změny na orgánech, zejména na plicích. Jo? Takže nepodceňovat. A byl případ nějakých běžců, nějakého maratonského běžce, který měl covid, tak neuběhne kilometr po covidu. Jo? Kapacita je špatná, prostě zadechává se rychle. Takže já bych řekl, nešílet z toho, mě vždycky překvapí, já si vždycky jako buším do hlavy, když vidím lidi, kteří jdou s respirátorem s rouškou po ulici, pak sednou do auta. V autě ten člověk je sám, jeden kus člověka a řídí s rouškou s respirátorem. No, to jsou takové šílenosti. No. Prostě, ale samozřejmě, extrémy, jak se říká, po bitvě je každý generál. Jo. Ale dneska už se dá říct jedna věc. Kdyby možná na začátku jsme si měli říct, jak ta epidemie vypukla, nevíme, co to je, prosím vás, noste roušky, choďte normálně do práce, jasně. Ale v momentě, kdybyste měli jakýkoliv příznaky, chřipky, podobné chřipce, zůstaňte doma. Jenomže ono to není splatný, protože pokud světová zdravotnická organizace vyhlásí, že je tady pandemie, že se má všechno jako zablokovat, no tak co je nám to platný, když my se budeme chovat rozumně, když vedle v Německu se nebudou chovat rozumně, zablokujou ekonomiku, klesne spotřeba v celé Evropské unii, no tak jako, co s tím? Ekonomicky prostě, to je prostě... My sami nic nezvládneme. My si teoreticky můžeme nechat otevřené hranice, no. Ale ty ostatní státy je zavřou. Zavřou, no. Takže efekt jako otevřený hranice pak jako k ničemu. To je úplně, to je úplná nula, jako to nemá žádný smysl. Tady jako, co teda smysl asi má, je jako ty bary, tam se nakazilo hodně lidí, no, jo. Jistě, no. Ale opět, v tom baru to je o zodpovědnosti těch lidí. Jestliže tam je parta lidí a oni pijou z 5-litrovýho nerezovýho kyblíku nějaký drink,
jedním bečkem to z toho sosej, jo? Jasně. Tak samozřejmě to už není ani vina toho baru, nebo toho prostředí, to je vina toho přístupu, jo? Mm. Kdyby každý měl ten svůj drink a někdy si ho dostal zase z vlastní skleničky, tak se asi nakazí všichni zase, jo? Takže jako bojím se jedné věci a jsou restaurace, protože jestliže teď teda už jsou povinné roušky v interiérech, v restauracích. Pavle, ty bys šel na pivo do hospody, jako dovnitř, ne na zahrádku, a nám dával a sundával furt roušku. No to je jako já bych nešel, prakticky, to je, jako, že... ty lidi to nebude bavit, no. Jako prostě, to je jako... Do hospody chodí lidi pokecat, no. Popít, jo, když to není vyloženě no. Na jídlo, jo. A když si dáš pět piv a furt budeš sundávat a nadávat roušky, no. Ale nevím, Pavle. No zaplet pámu, zatím máme hezký počasí, máme tady hospodu, dříve u Svobodu, nyní před Bojandu, sedíme tam v zahradě pod slunečníkem, takže je to pohoda, jo, ale tam nemá každý. Velmi milý pan majitel, jo, jako, takže, výborné pivo, vychlazené, no, druhý, takže, výborný tak, jídlo. Takže uděláme trošku tady hospodě před Bojandě, uděláme reklamu. Za mě jako naprosto super, jo. Jo, slušný jídlo, no. Za slušné ceny, dobrý pivo, jako tak v pohodě. Já se ještě jenom vrátím k tomu, jak já si říkám, co ty politici, co to je za blby. Já jsem poslouchal teďko jednoho blba, který se jmenuje Švejnar. Jo, myslíš, náš velmi významný ekonom. On je takový multikandidát na prezidenta. On vždycky chtěl kandidovat, no. A pak vždycky ucuk. Ale já jsem tohohle člověka poslouchal a já jsem poslouchal ty jeho vývody, které mě přišly naprosto nelogický. On prostě mluvil o tom, že Švédsko neudělalo žádný opatření proti covidu, jasně. Dánsko udělalo maximální a Norsko tam někde uprostřed, ale že všechny ty ekonomiky, ať udělali to nebo ono, že mají stejný pokles ekonomiky. No samozřejmě, no protože když není odbyt, když je zablokovaná celá Evropa, tak jestli uděláte to nebo ono, tak to vyjde úplně na stejno. Berme, že ekonomika je globální dneska a samozřejmě teda bavíme se hlavně o Evropě tady. Mm-hmm. A my jsme navázaní historicky za posledních 30 let na Německo samozřejmě. Jo? No jistě. No. Takže jestliže německá ekonomika jde nahoru nebo dolů, tak se to odrazí na naší. Ostatně nejvýznamnější česká firma je Škodovka. Mm, jasně. Což patří pod koncern. Takže Co s tím neděláme dobře. Takže to jsme, myslím, už teda probrali ten covid horem, dolem a tak dále. Takže pojďme k nějakým jiným věcem. Protože to hlavní téma je, že za chvilinku tady máme volby. Jo? Aha. A to je důležitý, protože samozřejmě kamarádi mě volají nebo mě píšou na Messenger, koho máme teda vlastně volit, jo? Losna nebo Mažňáka. No, Losna nebo Mažňáka a tak dále. Prostě, ale to je prostě nesmyslný. Tady jsou dvoje volby. No. Tady jsou volby lokální, to znamená do místní zastupitelstva, a jsou tady senátní volby. To znamená, toho, koho si ty lidi zvolejí do těch místních zastupitelstev, to je úplně jedno, která je to strana. Tam jsou slušní lidi. Tak, podle osobností, jestliže toho člověka ty lidi znají, tak, jo, jistě, tak no. Já nevím, já se přiznám, že já tady v obci netuším, koho volí paní starostka, která tady je. Mě to netrápí tady to, když to funguje, tak je to OK. Jasně. Důležitý jsou ty volby do toho senátu a to se pořád točíme na tom samém. A říkám to nejenom já, říká to můj kamarád Petr Štěpánek, říká to Petr Žantovský, říkají to prostě fůra velmi inteligentní vzdělaných lidí, je, že ta největší blbost, která existuje, nemáme rádi Senát, tak nepůjdeme volit do Senátu. To jsme říkali samozřejmě, to jsme říkali už xkrát, je to opakovat, jako pořád je, opakovat, jako do nekonečné. Mě třeba trošku děsí myšlenka, že by prošla do Senátu paní Mirka Němcová. A nebo paní Šabatová. Nebo paní Šabatová, která kandiduje. To jsou prostě obskurní postavy proflákly strašným způsobem. A já si říkám, kdo by tyhle ty dvě ženštiny, když jedna je profesionální plačka, druhá je profesionální aktivistka, kdo by je tam prostě volil? Jako, jo? Michal Žantovský. No. Prostě jako, hele, když tam někdo chce Michala Žantovský, je to můj známý, dalo by se říct, bývali jsme kamarádi. Asi by tam chtěli lidi, co měli rádi Václava Havla. No prostě to jsou prostě ty havlisti. Já, když by se mě někdo zeptal, koho budu volit do Senátu, tak já bych řekl, já vám neřeknu, koho budu volit do Senátu, já vám řeknu, koho nebudu volit. Když se podívám na tu kandidátku a budu tam vidět, že tam jsou do Senátu lidi z TOP 09, STAN, ČSSD, koho tam ještě máme z těch lidí, teda
Jo, tyhle ty, prostě ty sluníčkáři, tak řeknu, kohokoliv, jenom ne tyhle ty lidi. Protože tyhle ty lidi, to je prostě zhouba tyhle ty země. Já si vám říkám dokonce, že ta Němcová má tu drzost vůbec tam kandidovat. ODS, jako ano. Jako Němcová se snaží prostě upíchnout opět někde, jo? Vydělat si nějaké dobré peníze a mít jako nějaké teplé bydlo. Ona jako, chudák musela krást ty ohlíky, když si to... No, tak to už je taková trává. Ale Němcová je škůdce, prostě Němcová je... Je to hysterka. Hysterka, přehnaně všechno jako overreact, prostě všechno na všechno reaguje přehnaně, jo. Demonstrativně odejde ze sálu, při volbě, jo, takovýhle věci dělá, hele. Hele. Nevím. Já jsem ještě zapomněl na jednu věc, já se ještě teď vrátím trošku o kousek zpátky. Jak jsme se bavili o tom covidu, strašně důležitá věc, a to je vakcína. Tu vakcínu vyvíjí Anglie, Francie, Rusko. Amerika, Rusko a tak dále. A lidi se ptají teda, nebo tady se vede velká diskuze, mám se nechat nějakou vakcínou ovočkovat nebo ne? Co si o tom myslíš? Pavle. Já jsem nikdy nebyl očkovaný ani proti chřipce. Já jo, pravidelně a nestěžuju si. Já jsem nebyl a chřipku jsem neměl 20 a více let, jo. Ale četl jsem pěkný článek, že prý polovina Rusů se nechce nechat očkovat ruskou vakcínou proti covidu. Jakoby ta vakcína byla nějaká méně cená, toxická nebo něco. Jenomže Pavle, když se optáš u nás v Čechách, kolik lidí se chce anebo nechce nechat očkovat, já věřím taky, že polovina nechce, jo. V tom Rusku, oni se ptali nějaký vzorku lidí, já si myslím, že to je půl na půl, jako jo. Zase koho se ptali, jak samozřejmě, je to zmanipulované. Ale víš co, jako, když se mě optají, zase nechám očkovat proti covidu, to já řeknu, že ne. Jo. Takže, a to, není, no. To nejde o to, jestli vakcína americká, nebo česká, nebo ruská, nenechám se očkovat. Hele, ale zase, na druhé straně, já kdybych se měl vybrat, jestli se mám nechat nějakou vakcínou, která přišla ze Spojených států od našeho přítele, on se jmenuje, já vím, no. Jo, který má z toho obrovský biznis, Gates, jo, jako vakcínu od Gates, já řeknu, absolutně docela určitě ne. To by se daleko radši nechal jako vakcinovat, protože já prostě věřím, že ty Rusové nikdy v životě tam nedali vakcínu, o který by věděli, že bude ten národ poškozovat. Takže já bych měl daleko větší důvěru k té ruské vakcíně, než ty americké. Ona se nechala veřejně očkovat na kameru. No. Putinova dcera. Jo. Jo, aby jako ukázala, že toho se nebojí. No jistě, já bych se taky ty ruské vakcíny nebál, protože jsem přesvědčený, že oni by určitě Rusové jsou vlastenci. Jistě. Určitě by jako nepoškodili vlastní názor. Ale jestliže mám tady tu pochybnost, která se týká, že tady Gates, který má z toho obrovský biznis, ale který je ještě ten člověk, který tvrdí, že by bylo dobré tu redukovat tu populaci jako na světě. Omezit, samozřejmě. Jo, prostě, to je už takový ten sociální to engineering. Prostě, tak tomu nevěřím absolutně ani slovo. A jako. To už je zase prostě stejný jako ta idea toho, jak se jmenoval ten baron. No, Kalergi, myslím. Kalergi, opana, jo. Vytvořit jako takovou tu, oni tomu říkali, plastičtí lidé, plastic people, že to vymyslel Frank Zappa, mimochodem ten termín. Člověk, který je tvárný, manipulovatelný, ovečka, nejistého... Nepříliš inteligentní. Ano, nejistého pohlaví, nejisté barvy, ale prostě maká, jo. Takže ono tady je snaha určitě, jakoby, jak to říct, zgleichschaftovat. Ano. Vytvořit tu masu, která bude pracovat a bude ráda, že dostane nažrat, jako. V podstatě, jo, a budou držet hlavně hubu a budou volit, jo. Takže ono jakoby u toho Gatesa to je podobný, to je opět takovej ten typ člověka, jako je třeba Elon Musk, že, který taky je velmi... Ano, to je pořád, jo, to je stejná sorta lidí. Snaha ovládat, většinou jsou to lidé, já nejsem antisemita, zvláštní většinou jsou to teda židovského původu ty lidé, což mi vždycky jako zaráží malinko, protože oni asi mají nějaký talent. No to je jako největší Rothschildové, prostě to je... Ale Rothschildové mě fascinovala jedna věc, ještě tak jsme u toho. V roce 1815 prohrál Napoleon bitvu u Waterloo. Jo. Nathan Rothschild, to byl londýnský bankéř, tak už měl u britské armády svoje lidi, co měli poštovní holuby. A on si nechal poslat tu zprávu o té bitvě, teda že Britové vyhráli po holubovi přes kanál La Manche. Jo, jasně. A držel to v tajnosti ještě 3 dny. A nakupoval akcie na burze, které spadly úplně, všichni čekali, že Napoleon vyhraje, prostě, že britská burza se úplně zhroutí. A on vydělal extrémní mění právě v tento den, jo,
kvůli prohrané bitvě na polovinu Waterloo vydělal to největší mění v dějinách v podstatě. Rothschild, Nathan Rothschild, jo. A byl chytrej samozřejmě. Jako vy jste jako žid je buď chytrej, no. Anebo je úplně hloupej některý, anebo jsou takový ty úplně normální, a my ty normální židy, kteří jsou pracovití, kteří budují Izrael, no. Tak my je prostě milujeme, tak si vážíme, ale takovej šmejdu, jako jsou Rothschildové, Rockefellerové, jaké je Soros, prostě tyhle z těch šejdířů, no tak to jsou lidi, kteří jsou zralí do pekla. Dobře. Ale vlastně jsou to i lidi, kteří třeba stát Izrael odmítá, jo? Z těch důvodů, že dělají negativní reklamu tomu etniku a tomu náboženství. Tam je nechtě. Hele, skočíme k dalšímu tématu, protože se blížejí ty americké volby. A já těm veškerým průzkumům, který tady se objevou, absolutně nevěřím. Protože všechny ty průzkumy, jak se ukazuje, a bylo to v minulých volbách, bylo to v našich volbách, je to všechno zmanipulovaný a je to udělaný proto, aby ty lidi tlačili do něčeho. Jako. Takže já těm lidem jako nevěřím. Ale dneska se objevila velice zajímavá zpráva, kterou ty si nechytil, já jsem ji chytil, že najednou v Americe je veliký skandál, protože tady proti Trumpovi kandiduje Biden, Joe Biden. Jasně. A jeho viceprezidentkou by měla být jakási taková ta podivná míšenka, prostě neplatí, já vím, no. Kamala Harris. Jako. A tahle ta ženská udělala tu strašnou chybu, kterou ale nahrála tomu Trumpovi. Hmm. Ona si pustila hubu na špacír na nějakém mediálním kanálu, a ukázalo se, že to, co ona chce a to, co by se ona zastávala jako viceprezidentka, ona kopírovala Bernie Sandersa, což je komunista. Bernie Sanders je komunista, takže ona se tam pustila na špacír hubu, že by ona by byla proto, aby bylo zdravotní pojištění zdarma a pro všechny. Pro všechny. Prostě a, jako, jo, to je jedna z takových, že by podpořila neomezenou imigraci do Spojených států z Mexika, odkudkoliv, jako typické levicové prostě ideje. Ty komunistické nápady. A když se potom toho ty média chytly, no tak ona řekla, no já se omlouvám, já jsem to tak nemyslela, to mě jenom tak trošku ujel jazyk, no. Ale opačný média řekl, jaký pak ujel jazyk, neujel jazyk, ona řekla to, co si myslí. Takže pokud, milí Američani, pokud si přejete, aby byla viceprezidentka ženská, která má komunistické názory, tak volte Bidena. No takže to je, jako to jsem se jen dostal k těm americké, ale samozřejmě ten Trump není blbej. Takže on, tohle z toho její ujetí, kdy ona se chovala velice hloupě, no tak to samozřejmě v té kampani využije. Jo, no tak jako... Bez pochyby, a já jsem zvědavý, až budou debaty prezidentský, no. Kolik jich bývá, 3 nebo 4? Nebo no, no. Protože Biden jakoby do toho moc nechce jít, jo? On není velký řečník. Ono se ukázalo, teď měli nějaký meetingy a Biden se tam choval úplně, že nevěděl, která by je, jo. Prostě choval se tam jako člověk, který má... Že spadl z Marzu. A zajímá, nebo já nevím, jo, nic takového. A teď jde o to, jestli ty debaty Biden s tím Trumpem ustojí. Já si myslím, že ne. Trump není genius veliký, jo. Ale Trump je člověk, který umí mluvit jasně, zřetelně, krátce prostě, jo. On nebude používat 150 souvětí. On třeba někdy něco plácne, jo. Ale víš, co mě napadlo? No. Mě teďko napadlo, že ten Trump je do určitý míry, on je trošku vzdáleně, každý přirovnání jako kulhá, on je trošku něco jako Babiš. Jo? On není, způsobem, no. Jo, prostě, ale on mluví jazykem, kterýmu ty lidi rozumějí. Prostě ty Američani rozumějí tomu, co říká, a ty Češi, kteří říkají, Kriste pane, ten Babiš, on se nenaučí do smrti, no. Do smrti se nenaučí česky, ale my víme, a já jsem zase dneska viděl nějakou debatu v parlamentu, a on mluví způsobem, ať se to někomu líbí, ať se to mě líbí nebo nelíbí, jazykem, kterým rozumějí ty lidi. To znamená, on z politického hlediska je velice obratný. A k tomu ještě lidi by měli taky si pamatovat, že Babiš neumí jenom teda možná ne úplně dokonale česky, ale hovoří ano. Německy, anglicky, španělsky a třeba částečně francouzsky. Slovensky samozřejmě, jo. Jo, a není to žádný vůle. Jako takže no. jakoby u toho Trumpa je to podobný, on není nějaký geniální řečník, ale on to umí formulovat velmi jasně, ty myšlenky, což Biden podle mě neumí. Další věc je, jestli si jako někdo myslí, že bílí Američané, kterým černoši vyrabovali prodejny, vypálili restaurace, budou volit Bidena,
To si nemyslím teda, jo. To si myslím, že budou volit čerta radši než Bidena, jo. No, protože vědí, co by je čekalo, jako ne. A máš státy, kde černoši jsou, ne převazy, ale je tam výrazně více, ty jižní státy, že jo, než jinde. Jsou města jako Chicago, o tom zpíval už Elvis, jinde ghetto, že jo. Je tam obrovský ghetto. Byly tam nepokoje v Portlandu, ve státě Oregon, že jo, a tak dále. Takže já si myslím, že Trump, já si zavěštím, Trump vyhraje a vyhraje větší většinou než v těch minulých volbách, jasně. Domnívám si já teda, jo. Když ne, hele, můžu udělat nějakou sázku potom, jo, ale my jsme vlastně oba, takže není moc, jo. Hele, já bych to jenom odlehčil s odkazem na naší kamarádku, no. Zuzanu Chrastinovou. Já jsem bohužel nechytil na Parlamentních listech ten rozhovor, který tam s ním byl, ale ona tam řekla jednu velice legrační. Myslíš tátu jejího? Ne, Zuzanu. A Zuzana tam měla rozhovor na Parlamentních listech a ona tam řekla jednu takovou věc, která je trošku jako možná legrační, úsměvná, ale je svým způsobem zajímavá. Ona tam říkala, možná by to chtělo rozdělit ty Spojené státy na dva že by tam byla demokratický USA, jo. A republikánský USA, a byl by klid. Neboli konfederace. Tak, v podstatě, že jo. Je to asi blbost. Jako, já vím, hezká myšlenka, takový model. Jako legrační myšlenka. Takže to jsme probrali tu Ameriku. Samozřejmě, a tedy Česká televize plácá, co chce o Bidenovi nebo o Trumpovi, je to úplně jedno, protože to na americký volby nemá sebe. Všiml jsi si, jak CNN, Prima CNN, jak teď trošku jako obrátila? No, oni už jsou opatrnější, no. Oni mají takže novýho šéfa, všiml jsi z toho. To jsem nezaregistroval, ale všiml jsem si, že už nejsou tak jako... Nejsou tak, jakoby, jak to bylo na počátku, to znamená... Jasně, ano. To znamená, pochopili, že s tím neprosadí. Jako. To jako lidi netahne tohleto, že tam jsou změny a začíná být ten kanál objektivnější, než teda byl. Ano, jistě, to jsem si všiml, ano, což je určitý pokrok. Takže já se tady jenom... podívej se. Já mám tady ještě poznámku, to si říkal ty ODS a Novotný. Jako. Tak řekni k tomu něco. Hele. Já jsem si vždycky vážil Petra Novotního, který byl vynikající, já nechci ty jeho... Srandista, no. Ale chci, ne v té televizi, ale když byl s Fešákama. On napsal naprosto fantastický texty na americký countryovky. Jo, jasně, ano. Český texty, jo. Výborný, byl to konferenciér, byl takový lehce protirežimní, když byla STB, ale byla to strašná sranda a ten člověk je svým způsobem genius, jo. Pak dělá ty Novoty, Dobroty a tak dále. No Synek se mu zjevně jako nevyvedl, protože Synek já ho znám od roku 06, on to trval prvně ve Žlutých lázních, už tehdy to byl prostě magor, jo. To byl, on tam dělal na baru, jo, tehdy. Jo, takhle. No a zároveň pak dělal v Bulváru, že jo, dělal nějaký roky v Bulváru. Sám řekl, že donutí Bartošovou k sebevraždě, což se mu asi úspěšně povedlo. Je to cynický člověk, je to psychopatický člověk, je to evidentně narcista, je to exhibicionista a pro pozornost udělá všechno. Jo? No ale co ODS, jak se k tomu staví ODS, k tomu nevláznově? Pavle, on, jeho největší exces v poslední době byl teda, že jako de facto, nebudem to okecávat, řekl, že když Babiš a Zeman chcípnou, že to bude dobré pro Českou republiku. Jo, jasně. A když on se stane poslancem, jako Novotný, že to bude taktéž dobré pro Českou republiku. A vyjádřil ambici stát se šéfem ODS, jo. A to už teda po něm vystartoval i Fiala. Nejenom Zahradil, ale i Fiala. Další lidi z ODS po něm vystartovali. A bylo k tomu vyjádření na Instagramu a na Twitteru a tak dále, kde teda psali, že tohle už je hodně za hranou. Samozřejmě, jo. Pamatujeme si, když Zeman řekl něco podobného střílet novináře, jaký z toho bylo halo. Trestní oznámení, snaha zbavit své právnosti, že jo, a tak dále. Jo. A bylo to evidentně sranda. Byla to sranda. Zeman tam měl nějakou takovou dřevěnou samopal s becherovkou vloženou, dostal to jako dárek, jo. Byla to sranda a byla to hyperbola, byla to nadsázka. U Novotního to není hyperbola, u Novotního to prostě je snaha upoutat za každou cenu pozornost a teď teda dostal kapky od vlastní strany, kdy Fiala si ho pozval, tuším, v pátek na kobereček minulý týden. A od té doby teda si nám jako Pavlík nevyjádřil už k ničemu, Pavlík Novotný, jo? No ano, ano, asi dostal kapky jako. Protože oni jako, ta ODSka si musí uvědomit jednu věc, že většina voličů ODSky nejsou voliči Pirátů, jo? ODSku nebudou volit lidi, kterým je 18, 19, 20. To budou volit lidi, jako jsme my, to znamená nad 40 třeba, jasně. Jo?
který už to mají hlavě srovnaný, jsou konzervativní a nejsou revoluční a nenosí trička s Che Guevarou a neblbnou samozřejmě už, jo? A mají to levičářský ODV dávno za sebou. Jestliže ODS má tam takový dlouho exota, tak promiň, ale mě už to řeklo několik lidí, že ODSku volili a volili kvůli tomu té exotu. Ano, ano. To ono to bude klesat, jo? Jako ta podpora té ODSky, ano. Že tento člověk prostě ty excesy, který dělá a že mu to ta strana umožnila, že on se opravdu stal tváří ODS, Pavle, bude výraznější než on. No jistě, ano, ano. A přitom to je komunální politik, to není žádný volený jako do zastupitelstva. Já myslím, jako v rámci té strany to nemá žádnou funkci, jo. Není to ani místo předseda, on tam neprošel, jo. Snažil se, neprošel. Mirka Němcová podporoval mimochodem. Takže tento člověk v podstatě té straně škodí. A já si myslím, že... Jako u Genia ho podporovala. A Genia se úplně ztratila prostě, ta jako... Genia nějak vyšuměla. Nicméně jde o to, že Novotnej té straně začala škodit. Já si myslím, že si to fejal možná už pozdě, ale uvědomil. Jo. A že jestliže chtějí udělat výsledek ve volbách a výsledek pro ně bude 5%, oni jsou na hraně dneska, jo. Budou rádi, když budou mít 7 nebo 8, tak Novotnýho musí odstranit, odstřihnout, zdelitovat, zavřít mu tu jeho klapačku, protože tohle té straně strašně škodí. A konzervativní člověk prostě nebude volit šaška. Takhle, protože samozřejmě obrovská část potenciálních voličů ODS jsou lidé konzervativní, pravicoví a tak dále. A takovýhle exoty, jako je Novotný, jim vadějí. Oni možná ze setrvačnosti ještě tu ODSku budou volit, ale s zaťatýma zubama a budou doufat, že se ta ODSka zpamatuje a že půjde hlavně do čela ty ODSky někdo jiný. Ale protože ten Fiala, to je tragédie. On by se musel hodně pochlapit. Já si myslím, že on se nepochlapí. A Skopeček ho nepochybně vyzve na kongresu ODS. Já pevně doufám, že to je záchrana pro ODSku. Kdo jiný může vyzvat Fialu dnes? Ne, jako ne tam. Zahradil ten europoslanec, ten to nebude dělat. Jasně. Jo? Stanjura to je clown, který je s ním svázaný naprosto s popeční šňůrou. Němcová ta bude senátorka, která nebude možná, nebude, jako já, chce být senátorka. Doufám, jako, jo, a já bych volil kohokoliv proti Němcový, jako, protože to je taková bába bláznivá, jako, že to je neštěstí. Takže já říkám, ten Novotný prostě ODS strašně škodí. Ono to byla, zpočátku to byla, řekněme si, na rybu, byla to prdel. No jasně, se lidi bavili. On byl zábavný zpočátku, jo, lidi se zasmáli, ale vtip není vtipem a on to opakuje pořád a on vyhlašuje válku Rusku, Číně, vyzval na souboj toho Lavrova, jo? No blázen samozřejmě, multikárou, iránskou ambasádu. Ale tudy cesta nevede. Hele, jako v každé politické straně, v každé politické situaci se může objevit nějaký clown, který bude dělat nějakou šílenou politiku, strhne na svou pozornost, ale ono to funguje jenom chvilku. Jako. Prosím tě, já koukám, kolik ještě máme času, už moc ne, já bych ještě se vrátil v naší politické scéně a úmyslně bych se zastavil u dvou stran, které jsou vnímané velice kontroverzně. Ty zlobivý strany, takový dvě. Tak. A tady já jsem si všiml jedný, zastavil by se u KSČM a zastavil by se u SPD. Jo? A SPD, já to řeknu naprosto na rovinu, jak si to myslím, já pečlivě sleduju veškeré výroky a stanoviska Okamury. Já tolik ne. Vím teda jednu věc, že je tady velká snaha podsunout jakoby voličům, že SPD je něco fuj. Ano. To jsou takový ty hnědokošiláči, práckové. Extrémisti, fašisti a nevím co. A o komunistech je to vlastně opačný. Dobře, extrém, ale držme se ty SPD. Držme se teda nácku. Jo? Jo, to znamená, že prostě všechny tyhle ty mainstreamové Česká televize a ty další a Fórum 24 a tak dále, jako prostě Deník tak N. Deník N, ty prostě dělají všechno pro to, ale je to normálně, je to kampaň proti SPD, protože oni se bojejí, že získají další hlasy. A já to řeknu naprosto otevřeně. Já v těch příštích volbách, které budou do parlamentu, budu váhat mezi dvěma stranama. Budu váhat mezi Trikolorou a SPD, protože znám ty jejich názory a uvidím, jak se tyhle ty strany ještě vyprofilujou, ale to, co říká ten Okamura,
já nebudu tady řešit, jestli se tady dohadoval s Černochem o nějaký peníze, kdo měl, to mě už teďko nezajímá. To je dávná minulost, Pavle. To je minulost, mě zajímá to, jaký mají program a co oni chtějí. A pro mě je SPD a Okamura naprosto přijatelná strana, stejně tak je pro mě přijatelná Trikolora a uvidím, jak se to bude, ale případně nenechám se zmanipulovat Českou televizí, abych si řekl, no prostě ten Okamura, on není salon fehik, jako, není saloně jako přijatelný. Já bych se nedal ani straně ANO, uvidíme ještě. Já se nebudu zlobit na to, když bude někdo volit ANO, protože pro mě je to pořád menší neštěstí, než kdyby tam byla ta demoblok a ta od ta, jak se jmenuje, od TOP 09, ta bláznivá holka Pekarová. Muža Pekarová. Tady prostě Pavel ještě o jednu věc, že podle mě demoblok jakoby usoudil, že Babišovi ty voliče nepřetáhnou. Jo, jistě, ano. A zároveň oni se bojí jedné věci, že demoblok a SPD můžou mít takové výsledky, že udělají většinovou koalici. Počkej, teď jsem se přeřekl. Jako ANO, chtěl jsi říct ANO a SPD. Sorry, ANO. ANO, že ANO a SPD, že můžou udělat koalici, která bude mít i většinu klidně, jo? Ano. Když udělá SPD výsledek 35% a Okamura 15%, nebo, jo, tak prostě se můžu dát dohromady. Ale to ANO, samozřejmě, ANO bude mít nepochybně nejvíc, bude, protože ještě, dělá rozumnou politiku a všechny ty keci o tom, ne keci, ale je to pravda, samozřejmě Babiš byl v KSČ, je registrovaný jako agent, ale těch lidí, kteří byli v KSČ a kteří měli buď prokazatelně, anebo možná utajeně, že někdy byly ty jejich svazky jako smazaný. Dneska to po 30 letech opravdu nikoho nezajímá. Takže jestliže ta prognoza je taková, že jestliže vyhraje ANO a jestliže se s nima spojí Trikolora, SPD a opět je podpoří komunisti, což čemu by docela věřil. Pohodlně se staví vládu. Se staví pohodlně vládu a ta celý demoblok, včetně Pirátů, bude odstavený od lizu. Jako podle mě právě ten demoblok se bojí toho, že ten Okamura udělá dobrý výsledek a oni ví, že Babišovi ty voliče nepřeberou. Je jistě. Ale tomu Okamurovi si myslí, že spíš ho budou skandalizovat. Ano. Jo, a že spíš stahnou voliče jemu ve prospěch, už to je jedno koho, jakoby, jo? Ano. A odeberou je. Takže, aby je oslabili jako SPD. Tady je jasná snaha oslabit SPD, já to vidím v debatách a tak dále. Okamuru moc nezvou. Já prostě nepochopím jednu věc. Já bych byl proto, aby zvali do televize ty politiky podle volebního výsledku posledního třeba. Jasně. Nebo nějakých proporcí, jo. Ale Okamuru nevidíš u Moravce. No, ale prostě dávat stejný prostor Kalouskovi a Babišovi. No. Proč? Nebo teď Kalousek má nějakých 5%. Ale Kalousek je tam pořád v té české televizi. Všechno komentuje Kalousek prostě. Kalousek je oblíbený, jo, mají ho rádi. Protože jim vyhovuje svým zaměřením. Ale samozřejmě, jako nepochybně Kalousek je skvělý rétor, velmi inteligentní člověk, ale je to politický grázo. To si budeme povídat. Dobře, a poslední téma, který bych tady chtěl jako otevřít, bavili jsme se o SPD a říkám, pro mě je to naprosto přijatelná strana jako SPD. A pak je tady KSČM a já jsem si všiml, protože já se dívám na ty diskuze a já vidím ty lidi, kteří se nejvíc vymezují proti KSČM, to jsou lidi, kteří jsou, to jsou prostě maniaci, ty maniakální, demagogický a oni prostě tvrdí, jestliže KSČM je pokračovatelem KSČ, tak je to stejný. Tak je to stejný. Ale ono to není stejný, protože v té současné KSČM tam už prakticky není, kromě pár reliktů, jako je ta bába Semelová prostě, jo, to jsou jeden, dva lidi, ale extrémisti. Pavle, ono tady byla velikánská kampaň proti KSČM vlastně letos, protože oni brutálně zneužili vlastně výročí popravy Milady Horákový. Ano. Strašně zneužili. Jo, byla to exploatace, bylo to ten overkill, všude Horáková, jo. Kalousek nechal promítat na řečnický stole, když tam přednášel Filip, tak nechal promítat Horákovou. To stískla on.
Jistě, ale no. Hele, pro mě je podstatný to, já protože tu politiku opravdu sleduju. Já si dělám svoji práci, mám tedy puštěnou ČT, abych věděl, co oni tam povídají, takže já vím, co tam ty lidi povídají. Ale já když poslouchám toho Filipa, nebo tu blondýnu, já jsem taky se v životě... No, Kateřina Konečná. Kateřina no. Konečná, nebo Dolejše prostě, tak ty lidi pro mě z hlediska současné, ne co bylo v roce 68, nebo co bylo v době, kdy popravili, byly procesy politické, ale to, co říkají dneska, tak je k současné situaci daleko relevantnější a daleko rozumnější, než co slyším z hlediska demobloku, že to jsou demagogové, prostě to je demagogické omílání stále stejné. On byl prostě v KSČ, on byl jako v STB a tak dále, ale ty názory, které mají na současnou situaci, jsou pro mě z hlediska, já KSČM nebudu volit, jo? Ne, ale, jo? Se... ale nepřipadá, je to normální levicová demokratická strana, tak ale co chtěj? KSČM dneska je, spíš bych řekl, jako taková ta klasická sociální demokracie. To však? Ano, to jsou sociální demokrati, ano. Takže to už jako nesouvisí. Ale reálný, ale nejsou to ty sociální demokrati, kteří lezou do prdele Bruselu, jako, což jo? Je, jo? Oni, jako, jsou to sociální demokrati, kteří hájejí práva těch možná utlačovaných u nás a tak dále, ale je to v podstatě, KSČM je vlastenecká strana. Jsou to vlastenci, oni nejsou proti zájmům České republiky, jako jo. Takže ať já si vyberu mezi těma dvěma stranami, jak jsem říkal, ale když bude někdo volit ANO, anebo KSČM, já se na ně určitě nebudu zlobit. Ať si volí každý, koho chce nakonec. Hlavně ať volí, no, ať jako se hlavně to nevykašlou. Ať jdou volbám, ale hlavně ať jdou k volbám, uvědomí si, když nepůjdou k volbám, tak ty zaťatý lidi z toho demobloku, tak ty je převálcujou a čeho se tady dočkáme, to bude prostě hrůza, až nám tady budou lidi z TOP 09 a z Fialovy ODSky jako vládnou, no tak toho bych se nerad dožil. Jako. V tom případě asi já bych se na tu politiku úplně vykašlal a chodil bych na jasně. My se shodneme. Pavle, tak dobrá. Ale tak se rozloučíme, jako jasně. Hele, jo, chtěl jsem ještě říct, že my máme ještě jako, máme připravený dva hosty. Jo, my teďko Ota se dohaduje se zábavnou postavou, což je Anife Vyskočilová, která má toho teďko hodně, ale uslíbila, že se pravděpodobně že se to vyjde nějaký čtvrtek. Ale máme tady ještě jedno zajímavý hosta, to je otázka, která se týká cikánské otázky. My tady máme jednu kamarádku, nebo Ota má kamarádku. Kamarádku cikánku, která není hloupá vůbec samozřejmě. Je celkem je z maďarské rodiny samozřejmě, je pracovitá. Ale žila na severu Čech spoustu let a má docela přehled, si myslím, a bude asi zajímavý, když to teda vyjde, jí trošku vyspovídat, jak to vidí ona. Jakožto cikánka. Jakožto cikánka, protože to jsme tady ještě neměli. Ano. A myslím si, že to bude hodně zajímavý. To se na to se docela těším, takže jako když... Jako, je to otázka v příštích týdnech a tak nějak dále. Naplánujeme. Jasně. A bude mít i další hosty pochopitelně, ale jasně. Tohle je takový jako jednání. Jo? A ještě jsem vám chtěl říct, jako prosím vás, my bychom samozřejmě rádi pozvali další lidi, já jsem si je tady někde někam napsal, prostě takový ty lidi, ať už je to, jestli má někdo přímý spojení, například na Okamoru, prostě, nebo na ty další politický lidi, dejte mě vědět, nebo dejte mě na ně spojení, protože my kohokoliv rádi pozveme do toho vysílání. Zároveň, jestli máte nějaký nápad, koho třeba byste chtěli vidět, ano, jo, ano. Tak pište, volejte Pavlovi, jasně. Pokusíme se, Pavel má kontakty na spoustu lidí, ale třeba nás to nenapadne zrovna, jo, ten jasně, člověk. Jasně, ale tady je fůra jako lidí velice chytrých na pravici, který bychom rádi pozvali, ale já na ně nemám kontakt, takže pokud ten kontakt máte, tak mě ho dejte vědět. Dobrý, uvidíme se za týden. Ono se něco stane do té doby zase, jasně. Protože ono se pořád něco děje. Furt se něco děje, ano. Takže pěkný nadcházející víkend a pěkný zbytek večera dnešního. Čau lidi, ahoj, za týden. Jo, ano, výborně, ano, tak, ano. Dobře. Jo. A já tady ještě teďko tady... A ještě tady.